Servis. Bohužel Richtung má něco s bubeníkem, tak nepřijdou, tak se budeme snažit vás bavit. Takže Johnny Servis. Servis. První písnička se jmenuje Skrytý původ veřejných toalet. Ty hajzle, všude jsou nás dvě. Hovna. Když je třeba někdy na hajzl se vysrat, tak řekne, že hajzl má věc. Nasrat! Nemám žádný peníze, nechal jsem tu hodna. Vašeho naše radost říká i to bába. Umej ty hajzly, ty vajgly, zvokna. Umej ty hajzly, všude jsou nás. Došel mi tu papír, když se o to nestaráš, tak se o to nedím, že jak si vypadáš. A ty se potom kamise, jim dostají do krize. Pro mě víc od sebe, půjdu do prdele, půjdu se někam vysrat do plese. Umej ty hajzly, umej ty hajzly. Takže díky, to jsme se uvedli. Johnny Servis hraje pro vaše suchovody i ostatní vody. Velice rádi. Děkujeme Standovi Blábolovi, že tohle tak krásně zorganizoval a za chuť, že nás tady trpí.